je 20. července, jsme tady v tradičním Hustníku. Tady máme nějaký outěžky. Tak Bobe, dloubej. Za nohu pěkně. Tady. No za nohu. Musíš to vyklat. Tak já ti takhle pomůžu. Takhle musíš zavyklat s ním. Taky tu díru musíš takhle zakrýt. Takhle se to zakryje, aby to nevyschlo. Takový trochu liščí porníčko jsme tady našli. To jsem tady v Labských, chlapče, nikdy neviděl tohle. Já jsem tady neviděl vlastně ani jednu lišku nikdy. Takže teď půjdeme dloubat a nějaký lišky si vezmeme, nějaký tu necháme, tak jdeme na to.